Přeji vám pěkný den, vítám vás u druhého pokračování videonávodu, jak lze získat kartu Pioneer celá zdarma, jak díky kartě Pioneer vydělávat. V první části videa jsme si teda ukázali, jakou kartu lze zažádat, jak vyplnit formulář a nyní v tomhle druhém videu si ukážeme, co je potřeba teda ještě dodělat, co jsem zapomněl uvést v tom prvním videu a hlavně si ukážeme také aktivaci karty, by bylo vše jasné a abyste tu kartu měli funkční a mohli teda posílat i doporučování těm dalším zájemcům a mohli teda začít i s kartou Pioneer velmi zajímavě vydělávat. Takže pojďme na to. My jsme v předešlém videu skončili teda u registrace, kdy jsme si ukazovali ty e-maily, které nám postupně dojdou v období těch 4 týdnů. Ukázali jsme si ten první e-mail, ale já jsem v něm zapomněl ukázat, že je potřeba si doplnit ještě další informace ohledně vašeho účtu. Takže jakmile vám přijde ten první e-mail, že jste teda zaregistrováni a že ten účet je teda v procesu schvalování, tak je důležité tady dole si všimnout vašeho přihlašovacího údaje, čili vaší přezdívky, username. Dříve jste si tu přezdívku mohli udělat sami. V současné době je ta přezdívka vlastně ten váš e-mail, který jste dávali při té registraci, takže to je potřeba si uvědomit a zapsat do notýsku. A dále je potřeba doplnit účet, čili tady kliknete na account login, přihlásíte se teďka těmi přihlašovacími údaji, čili tím vaším usernámem, tedy teda ten váš e-mail a heslem, které jste si zadávali při registraci do svého účtu vlastně už u společnosti Pioneer. Čili napíšete si zde heslo, které jste si dávali u registrace a potvrdíte login. Nyní je potřeba teda doplnit další 2 kontrolní otázky, čili si tady vyberete opět otázku a na ní odpovíte. Opět si nezapomeňte poznačit tu otázku a také odpověď. Tak a druhou. Tak, nyní kliknete na Submit. A tady kliknete. Tak, vidíte teda, že krok 2, zde se teďka nacházíte, či tady si to můžete zkontrolovat, kde jste. Jakmile přijdete na ten krok 3, tak vlastně již vám ta karta je zasílána domů. Podotýkám, že vám normálně přijde do schránky, takže nemusíte čekat na pošťáka a následně teda bude již samotná aktivace té karty. Nyní si pojďme ukázat tu aktivaci. Tak, aktivace se provádí, jakmile vám vlastně dojde ta karta domů, dojde vám samozřejmě e-mail, že můžete tu svou kartu aktivovat. Jak jsem již říkal, trvá to ty 4 týdny. Aktivační e-mail vlastně vypadá takhle, kde máte ty základní informace. Vy se teda přihlásíte do účtu, opět jednoduše zadáním vašeho usernáme, čili přezdívky a toho hesla. Takže jakmile to zadáte, ukážeme si teďka tu aktivaci, co vám tam naskočí. Tak já jsem naštěstí našel předtočené video, takže to teďka použiju, čili mi tady naskočilo přezdívka, heslo, naskočil mi tam i CAPTCHA kód, takže někomu to naskočí s CAPTCHA kódem, někomu bez. Každopádně pokud vám tam naskočí, tak je potřeba obsat to číslo, které máte níže. Pokud vám to číslo nejde, tak můžete zde vlastně změnit. Poté kliknete na Login. Zobrazí se vám stránka Pioneer, kde vidíte aktivovat kartu, čili na to kliknete, na tu aktivaci, čili zde máte jasně ukázané, že karta vám došla a nyní kliknete opět na aktivovat kartu. Nyní zde vypíšete těch 16 čísel, které máte vlastně na přední straně karty, číslo vaší karty, podotýkám, pište to prosím bez mezer. To je potřeba si uvědomit, někteří to píšou s mezerama, pak jsou tam chyby, čili píšete bez mezer na tu kartu. Nyní si tady zadáte svůj vlastní PIN, ten je potřeba k výběru z bankomatu, ale to jistě všichni znáte. Znovu si zopakujete PIN, odsouhlasíte podmínky a dáte aktivovat kartu. Tak, v tento moment je karta aktivovaná, tady to máte jasně napsané, čili můžete ji bez problému používat, můžete již také používat i ten odměňovací program. Tady máte pak, jak jsem ukazoval v předešlém videu, ten svůj
link, který můžete posílat dalším zájemcům. Ti lidi, kteří se vám zaregistrují, tak se vám nebudou zobrazovat v kanceláři, ale vždy se vám o tom ukáže zmínka, že ten člověk se zaregistroval ve vašem e-mailu. Já vám to ještě ukážu, protože jak jsem točil to první video, ten první videonávod, tak tam jsem vlastně registroval svou přítelkyni a následně, jak jsem provedl tu registraci, tak mě došel samozřejmě e-mail. Pokud si ho rozkliknete, tak tady máte jasně napsané, já to dám přeložit, že jsem blíže k zaslání $25 refálu odměny, čili za člověka, který přes ten odkaz požádal o zřízení karty. Takže takhle to funguje, je to opravdu velmi jednoduché. Jak již jsem říkal v tom předešlém videu, na společnost Pioneer je opravdu spoleh, není to žádná malá společnost, je to opravdu internetová banka. Pokud by byly nějaké dotazy, tak určitě mi neváhejte kontaktovat, buď přes e-mail nebo na Facebook, mě napište do zprávy, popřípadě na zeď. Není problém se spojit ani přes Skype, rád vám vše ukáži a vysvětlím. Věřím, že se vám tato možnost výdělku líbí. To by bylo asi k tomuhle videu opravdu všechno. Já vám přeji hodně úspěchů s kartou Pioneer, hodně pěkných výdělků a hlavně výběru z bankomatu pomocí této karty. Mějte se fajn a budu se na vás těšit u dalšího videa. Naschledanou.